Dobrý sobotý den, jsem Šája, vás srdečně zdravím v Tyrovánu. A dneska je to Tyrováin. Jaký on vlastně je? Něčím výjimečným, něčím speciálním? Protože dneska, a je to pár minut tomu, byl publikovaný nejhlubší a nejostřejší obrázek vesmíru. Teda, můžete se na něj podívat tady spolu se mnou. Já jsem plánoval natočit tohleto video v neděli a říkal jsem si, že to udělám. Nakonec se to nestalo. Neudělal jsem to, onemocněl jsem a teď tady sedím a najednou mi blikne hlavou. Tyjo, měl bych natočit Tyjo Ravajen a zároveň se publikoval tenhle ten obrázek toho vesmíru, na který jsem čekal vlastně už od té chvíle, co jsem věděl, že nějaký webův teleskop vůbec existuje a že bude vůbec cestovat do vesmíru. Takže kdy bude příhodnější čas, než vyložit z Anděli Hvězdního Avalonu, než dneska na oslavu toho, že vidíme hlouběji do vesmíru a kdo ví, třeba tam zahlídnu i ten svůj hvězdný Avalon. Tak, já si tady zamíchám karty a vlastně se podíváme na týden od 11. července. A první karta Maja Chaniel. Vyšší záměr, loučení, reinkarnace. Před tebou je neznámo, prázdno, je potřeba válečné energie a otevřeného srdce, abys porazil svou nespokojenost. Pomoc druhým je možná, zakusil si bolest, nemožné můžeš zvládnout, protože jsi dostatečně silný. Trochu mi to přijde antagonistické vůči tomu, co jsem říkal v jednom z předešlých Tyrovánů, nevím, jestli to byl ten poslední, kdy konstatoval, že jsem vyschlý jako trout a vlastně bych neměl dávat žádný rady. A tady to je, jakože bolesti zakusil, tak proč bys nemohl k něčemu, tě to přeci taky kvalifikuje. Něco ve smyslu, že ta pomoc je možná právě proto, jaký zkušenosti člověk pozbírá. Nemyslím si, že se to týká mě, týká se to vás. Taktéž. Před tebou je neznámo, prázdno a je potřeba váleční energie. Jako, co vám budu povídat, teď tady koukám na svůj obraz válečníka, který ho jsem namaloval. Jo? Tady je vlastně obraz větší, než jsem já sám. Jako. Je tam bojovník na koni, možná jste ho viděli na mém webu, když tak se na něj můžete mrknout. Jako přesně to vystihuje to, co jsem jako potřeboval pro nový začátek ve svém životě. A teď nějak víc to chápu. A kdybych tu energii neměl, tak by mě všechny jakoby zaškobrtnutí jako zastavily. Jo, už bych neměl chuť zvednout se znovu jako na kolena a znovu jít jako dál. Takže si říkám, že na to, že jsem se vlastně přesunul do Prahy, tak na to jsem byl od té doby tolikrát po sobě jako nemocný, což mi stěžovalo vlastně jakoby všechno, co jsem měl v plánu. Na druhou stranu je to taková jakoby neochvějnost, co uvnitř sebe cítím. A nemyslím si, že bych tím byl nějak výjimečný, jenom mi to dává informaci, že vlastně uvnitř mě je taky jako nějaký válečník, který jako chce jít ku předu a který se chce postavit tomu, co mu jde do cesty. Že vlastně každý z nás bojuje jakoby v určitém směru. A pro někoho by moje jakoby starosti přišly úsměvný, stejně tak jako mě by mohly přijít úsměvný starosti někoho jiného, ale pro každého z nás je to přeci jenom nějaká, řekněme, cesta, kterou jdeme, kterou ne, že bychom se nutně museli vytyčit, ale zkrátka otevřela se před náma jakoby neznámá cesta a na tu je potřeba vykročit a je potřeba mít otevřený srdce a tu válečnou energii. A zajímavý to je, protože jsem si tady připravil. Říkám, jaký magický olej si tady dám. A je to Road Opener, jakože otevírač cest. Je to jeden z magických olejů Anna Riva, který jsem si vlastně vzal jakoby na pomoc k tomu výkladu v Theravainu.
No a když se vrátím ke klíčovým slovům Mahajanila, tak tam je vlastně jako reinkarnace, loučení, vyšší záměr, že mi i přijde, že vlastně, když hovoříme o reinkarnaci, tak ano, já si třeba uvědomuji, že jsem inkarnace Endralna, tady a teď, ale zároveň si říkám, co mě čeká příště, za zkušenost jako té duše, že i vlastně ta duše nebo duch potřebuje jakoby výživu a potřebuje odvahu pro ty další životní cesty, a nemyslím třeba přímo jakoby v téhle inkarnaci. A i proto mi přijde, že může být pro někoho mnohem těžší se s něčím loučit, rozloučit, třeba s bytím na téhle té zemi, jako, když si vezmete příběhy umírajících a že jsem několik jakoby, procesů umírání už jakoby, sdílet mohl s těmi lidmi, kteří odešli, tak vlastně ne každý jakoby s lehkostí opustí tenhle svět, jo? Že se vlastně jakoby bojí a nemusí se bát smrti, protože se bojí smrti, ale třeba i toho, že se před ním otevírá to neznámo, před tou duší, před tím duchem, který jako odchází. To je vlastně jako energie Mahajaniela. Já říkám Mahajaniel, protože to je už více podle výslovnosti v Endraloni. Pokud ještě nemáte Endralon, tak můžete mrknout. Teď mě chodí, že bych se vlastně mohl podívat, co se tam jakoby víc k tomu Mahajanielovi píše. Tak. Je to 56. anděl, je, nepletu se. 56. anděl. To mě přichází Okavial. Teď tak tam je teď vyskočil. Mahajaniel jako zisk přináší skutečný příliv financí. Pokud naplníte to, co vám Mahajaniel říká, je možné, že se odblokují cesty hojnosti. Jako pro ty, kteří zvažovali si něco zkusit. Taková vějička. Odpíchnout se můžete v tom, že si uvědomíte nespokojenost, kterou překonáte novým snažením. Ono to tak někdy bývá, že ke konci nějakého procesu začnete pociťovat nespokojenost. Tak nějak jste si to představovali jinak. Lepší než zůstat zaseknutý v té nespokojenosti je důležité vykročit. Takže nové snažení, to je další poselství. A ještě tady mi chodí přečíst, jste silní, jste naprosto sebejistí a dokážete udělat i to, co vypadá zprvu jako nemožné. To je naprosto úžasné, že jste v průběhu práce s Endrolem se sbírali tolik síly, tolik sebevědomí k tomu, abyste něco takového dokázali. To už je potom informace pro ty, kteří s Endrolem jako pracují cíleně. To je třeba i informace pro mě, že to tak i cítím vlastně. Takže ten nadcházející týden bude o hledání té jako odvahy pro další kroky na nové etapy, v nové etapě toho života, ať už mého, vašeho nebo někoho ve vašem okolí. Možná by tohle mohlo být vlastně i jako pobídnutí vás, abyste vyslovili podporu někomu, jo, abyste pochopili, chápali možná víc pocity někoho, komu se třesou kolena před nějakou cestou, kterou má vykonat. Že se toho na první pohled možná neděje tolik, kolik vlastně se toho děje ve skutečnosti. Že uvnitř toho člověka mohou být rozjeté procesy, o kterých nemáte vůbec ponětí. A třeba postačí mu položit ruku na rameno, kdy jenom on ucítí jako tu podporu. Nebo vám možná přijde ho podpořit tím, že něco řeknete. Teď mi tam nechodí jako rýpnutí, jo? Jakože to schodí do srandy. To vůbec, to spíš teď cítím spíš tu podporu jako skutečně tomu člověku dát to, co potřebuje. A když nevím, tak mlčím a můžu si žádat o to, aby mu přišla jakoby energie té odvahy. Ach, až jsem se z toho zadechal. No ale zase na druhou stranu, Mahajaniel, když si to vezmeme, tak ve spojitosti s tou fotografií vesmíru, kterou přinesl Webův teleskop, tak to může být skutečně jakoby i
O tom vyšším záměru, o tom neznámu, který se teď bude prozkoumávat. Kdo ví? To neznámu, co přinese, jo? To prázdno, které zase tak prázdné není. Já jsem si představoval, že ta první fotografie bude jako spíš tma, než tolik světla. Ale to byly moje představy a možná byste se sami divili, jakou představu byste měli, kdybyste se tím zaobírali, jo? No jo, no jo, tak jo, tak co ještě? Co ještě? Ne, nechám to dneska takhle jenom. A uvidíme se příští týden. Mějte se duše a uvidíme se v Hvězdném Avalonu. Rosnopot je DSM.